Flink. Bot idem. Bot, bot. Já vím, tebe motivuje ta kamera, hop. Pojď, Frank, ty zatočíme. Sedni. A pojď, a jdeme, no a jdeme, chlape, ne, ne, ne. Ne, ne, nemůžem si spolu hrát, počkej. Franky, pojď. A jdeme zatočíme videečko, musíme dostat či video. Pojď, pojď, chlape. Hop, pojď. Franky. Ne, nesoustředit se, musíš se soustředit, vyložit na mochůzi, ne na tu kameru. Výborně, kluku, výborně. Honej, kluk.